Tady Storyda, vítám vás u pondělního videa. Sice jsem v noci teď vydával jedno video, ale chtěl jsem stihnout ještě dneska jedno, protože už se mi nakupilo pár témat, který ze sebe nějak potřebuji dostat, takže jdeme na to. Pokusím se tohle video mít relativně krátký, protože já se vždycky jak rozkecám, že to je prostě na dlouho. Je taková poučka, že jo, mít 3 až 7 minut video, pak zase mít přes 10, aby tam šli dávat reklamy, no a já to střílím přes 20, protože to prostě kratší nestihnu. No ale už teď zase samozřejmě melu. Jak je vidět v titulku, tohle se týká zajímavého tématu, a to teďka ty předschválený ústavní změny ohledně držení zbraní. A o tom, že já tuhle změnu jakoby schvaluju, jo. Jo, je titulku, že sluníčkář teda, že schvaluje tohleto jakoby omezení, teda to neomezení, naopak to, že se ústavně jakoby potvrdí, že lze držet zbraně za účelem ochrany republiky. Jo, a jako kdo mě zná, tak ví, že to, že si říkám sluníčkář, je spíš trošku na schvál, jo, že já nejsem to úplně tak jakoby pomatený a jakoby přemýšlím nad věcma víc do hloubky a jsem spíš víc do středu, než jakoby úplně hipík nějakej. Ale co se týče prostě zbraní a držení zbraní, tak jakoby tam to platí, jo, a já jsem prostě takový pacifista z určitýho důvodu, a o tom přesně budu mluvit, jo, proč? A to souvisí právě s tím, proč já schvaluju to a líbí se mi, že prostě Chovanec a ty a spousta těch dalších poslanců za ním, že prostě schválili tuhletu ústavní změnu. Já nemám to připravený žádný poznámky a tak, jen o tom jsem hlavě přemýšlel, diskutovali jsme to s kámošema, takže nějak o tom vím dost, takže uvidím, jak to tady improvizačně stihnu rychle a stručně říct, aby to bylo všem jasný. Asi začít od začátku, jo. Šlo o to teda samozřejmě, nebo je to reakce na to, že Evropská unie teda chce prosadit tu směrnici o zákazu držení zbraní. Bylo to tak, že tam původní nějaká varianta byla docela přísná a vůči tomu se ozvalo dost lidí a oni hnedka přišli s kompromisní variantou, o který se už teďka zase tolik nemluví, nebo jakoby jo, ale je to celý smíchaný dohromady, že se zakáže držení nějakých těch poloautomatických zbraní, jo, já přesně nevím detaily. A už tato směrnice si odnesla kritiku tak, že za prvý zase to zasahuje do nějakých, jakoby zase EU něco nařizuje, za druhý, že to vůbec nic nezmění, jestli to má být proti terorismu, tak teroristi si stejně buď ty zbraně seženou na černém trhu, anebo používají už nějaký automaty, jako nějaký jiný pušky, než ty, které se zakazují, a hlavně používají, teď jsme viděli auta, mačety a výbušniny, jo, takže jakoby se to úplně míjí účinkem. Takže ta směrnice je prostě zbytečná a zasahuje asi do nějakých takhle privilegií a nic nezmůže. A to je ta její kritika a proto to hodně lidí odmítá a proto asi vznikl tenhle ten proud, který reprezentuje Chovanec, že prostě to jako nechcem, aby nám tohle Unie nařizovala. Tak o čem to právě je, jak to vidím já a proč já souhlasím i s tou evropskou směrnicí. Právě, ale ne kvůli těm důvodům, který jsem teď řekl, který jsou vlastně jasný, že to je prostě zbytečná věc. Ale já to vnímám skrz jakoby to hledisko toho pacifismu v tom, že když klesne obecně počet zbraní ve společnosti, tak to snižuje nějakou jakoby násilnost té společnosti a obecně jakoby přístup k řešení problému. O tomhle já prostě věřím, že to takhle funguje. Už jsme to rozebírali v nějakých diskuzích u Pavla Nováka a tak v komentářích, jo, je to prostě samozřejmě je to polarizující názor trochu, ale já si to fakt jakoby myslím. A mám i dobrý příklad, který nemusí s tím nutně souviset, jo. To, že to se zdánlivě souvisí, nemusí být jakoby pravda, že jo, jako kauzálně. Ale jako podívejte se třeba do Ameriky, jo, kde prostě to držení zbraní je daný ústavou, je to tam velká tradice a tam to lobby zbrojařský je úplně největší. A jak ta společnost je jakoby násilná, třeba jak příklad, jak policajti zasahujou proti nějakým jakoby přestupům a zločincům. Jo. Viděl jsem právě čerstvé video, kdy honili nějakého řidiče, on to auto někde trochu naboro zastavilo a naběh tam policajt a hned vytáhl pistoli a mířil na něj a ruce vzhůru. Pak ho vytáhli z toho auta a prostě ho tam hmatama a chvatama ho prostě spacifikovali dost jako agresivně. Jo. A takhle se řeší nějaký relativně normální přestupky. Jo. U nás se to řeší spíš, že ti policajt zaťuká na okno a začne to s tebou řešit. Jo. A nebo v Británii ani nemají pistole. Jo, tohle je přesně jakoby ten symbol toho, že míň zbraní v té společnosti nebo obecně přístup ke zbraním jakoby snižuje nějakou tu jakoby agresivně násilnou povahu té společnosti. Takže proto já zastávám tu směrnici evropskou, protože to je symbol tohodle snížení těch násilností. Jakoby je to znamení nebo symbol prostě toho, my nechceme obecně ty zbraně. A já tam vidím tuhletu myšlenku a štve mě, že tohle nebyl ten argument,
proč se ta směrnice zavádí, nebo možná jo, ale vůbec se nikdy nerezonoval a nikde se o tom takhle nepíše. Ty ostatní argumenty, jo, že proti terorismu jsou prostě kraviny, takhle to prostě není, protože to prostě nefunguje takhle, jak jsem říkal na začátku. Nevím, kde jsem skončil. To mě, no, že mě prostě štve, že tohle nebyl ten argument a nikdy takhle nezazněl. Jo, možná ho ani tam nechtěli, ale kdyby ho takhle řekli, že to je o tomhle, tak samozřejmě si budou lidi klepat na čelo, že prostě co to je za ezoterický a filozofický řeči, že takhle to nefunguje, statistika, blablabla. A jakoby chápu, že ten argument nebyl položený na stůl, protože se nedá obhájit, protože to je taky pocitový argument. No a tady právě si dělám ten můstek k tomu, proč se mně líbí tato Chovancová aktivita o té ústavní změně. Protože to má úplně stejný, jakoby to je stejný příběh zatím, protože oni to začali prosazovat a zase se začala to snášet kritika od těch sluníčkářů, stejně jako nácičkové, když použiju ty své termíny, kritizovali jakoby tu směrnici evropskou, tak teďka sluníčkáři kritizují tuhle tu ústavní změnu, že to nic nezmění. Že ta směrnice prostě nám nic skoro nezakazuje, jen zakazuje určité ty zbraní, můžeme si dát výjimky z toho, že to nic nezmění, protože prostě je to v zákoně, teď to je v ústavě. Jo, Chovanec zase argumentuje, že to může být jako argument při tom soudním jednání o té směrnici, což zase už lidi říkají, že to tenhle nebude. Jo, takže v tomhle i taky zase oni dělají faul v tom, že používají argumenty, které jsou jakoby rozstřelitelné. Takže jakoby zase jsou ty argumenty, že to je zbytečná věc, ale oni to stejně jakoby prosazujou. A právě to se mně na tom líbí. Jo, i když prostě oni ten argument takhle nezdůraznějí, že by to bylo nějaký takový, co teď chci říct, ale je to prostě zase symbol, je to jenom nějaký zase pocitová věc, že když to zakotvíme v té ústavě, tak je to prostě něco víc než v tom zákoně. Je to prostě, je to nějaká zpráva pro veřejnost, je to nějaký symbol toho, že prostě ty zbraně jsou nějakým způsobem pro nás důležitý a chcem se jim víc jakoby věnovat. A je to prostě nějaký světlo naděje a symbol pro ty fanatiky na zbraně, pro ty, což já třeba nejsem, ale pro ně to může něco znamenat. I když to reálně v té politice nemusí mít žádný dopad, tak to ovlivňuje tu veřejnost a tu náladu veřejnosti. Stejně jako ta regulace ze strany Evropské unie bude ovlivňovat z mýho pohledu tu násilnost v té veřejné debatě a v tom, jakoby obecně jak tady funguje ta společnost. Tak tohle to zase hraje úplně na stejnou strunu jako na té druhé straně. Jo, a to se mně právě líbí, že tenhle ten tábor těch odpůrců téhletý změny a těch ani ne nácičku, to se netýká uprchlíků a tak, to se týká prostě i těch milovníků zbraní, že jo. Takže oni udělá, že jsou schopní, jo, protože bychom si o nich mohli myslet, že to jsou nějaký tupý hovada, co jenom potřebují střílet a tím si dokazovat svoje ego a čím větší zbraň, tím menší péro a tak, jo. Ale tak to není, jo, a oni jsou schopní, možná náhodou trošku, nevím, no, ale že jsou schopní udělat přesně tohleto jakoby symbolický gesto, který prostě reálně nemá žádný dopad, ale prostě je takovýhle jakoby podprahový víc. No. A to se mi právě na to líbí a proto to podporuju. Protože jakmile se ta diskuse dostane do těchto těch sofistikovanějších úrovní, jo, a filozofických argumentů, tak tehdy to podle mě má nějaký smysl, protože o těchto věcech se má smysl bavit. Jako co ovlivňuje nás jako společnost a jaký jsou naše hodnoty. To, že prostě nějaký jeden soudní spor s Evropskou unii a to, že se zakáže tahle zbraň a tahle ne a tohle, to jsou prostě technicistní detaily, které jsou prostě strašně jakoby malicherný v tom, jak se budeme dál jako společnost vyvíjet. Ale jakmile se začne bavit na této úrovni, na úrovni ústavy a na úrovni nějakých hodnot a morálky, tak to teprve má nějakou hodnotu. Jo, a proto jsem rád, že to takhle prošlo. Uvidíme, co teď na to řekne Senát. Ty asi budou trošku proti tomu. Zeman to určitě podpoří, protože tohle bude sedět v té jeho agendě a ty jeho voliči to rádi uslyšejí. A prostě je to fajn. Takže z tohle důvodu já s tohletou změnou jakoby souhlasím, protože co, já to stejně neovlivním a ono to v posledku je jedno, ale líbí se mi to. A jsem prostě rád, když tenhle ten tábor na jehož straně já nestojím, když prostě musí je donucený používat jakoby i tyhle ty jakoby sofistikovanější a hlubší zbraně, protože to kultivuje celou tu debatu a kultivuje to prostě i ten druhý tábor a to je podle mě prostě důležité. Tak jo, to by bylo všechno, podařilo se mi to říct krátce. Takže díky moc za pozornost, nenechte se odradit tímhletím videem a určitě zkoukněte i to předchozí, když se týká úplně něčeho jiného.
A myslím si, že zítra hned taky střihnu další, protože mám zase další téma, tentokrát o výchově, co bych chtěl tak jako pokecat, to taky bude bez přípravy, no a pak nás čekají ty svátky, no, takže to zkusím něco natočit doma. Líbí se mi to místo, který jsem včera objevil v tom videu při té recenzi na tu knížku, takže to možná taky nějak zrecykluju na nějaký tematický videa a tak, no, chci být tomhle tom trošku kreativní, a protože si myslím, že to je pak zajímavější, no, když už se musíte furt koukat na můj kecající ksicht, tak aspoň, že za mnou je něco jiného, no. Tak jo, díky moc, pokud se vám tenhle můj názor líbil, dejte like, nebo případně pojďme se o tom povědět v komentářích. Pokud chcete ukázat, že i sluníčkář může mít nějaký trochu rozumný názor, i když jsem stejně jako nezabřednul do něčeho intelektuálnějšího, tak to nazdílejte a koukněte se na moje další videa, pokud jste ještě mě neodbíráte, a dejte odběr, abych jakoby nějak rostl a cítil nějakou podporu a věděl, že mám do toho jít dál a dál, což tak jako tak chci, ale určitě mi to pomůže. Tak jo, to by bylo všechno, mějte hezký týden, pokud máte dovolenou a minimálně ty svátky jsou, tak si užívejte volno s rodinou hlavně a tak. A to je to nejdůležitější. Tak se mějte. Čau.